Město Litoměřice získalo za svůj dosavadní přístup k prorodinným aktivitám certifikát Místo přátelské rodině. Udělen byl 14. října v rámci projektu Fórum pro rodinu Centrem komunitní práce v Ústí nad Labem. Jde o nevládní neziskovou organizaci, která dlouhodobě mapuje v Ústeckém kraji místa, která jsou přátelská rodině. My jsme v rámci projektu vybírali v regionu Ústecka města, jak tedy města, tak i jejich úřady, která se nám z nějakého důvodu zdála přátelská pro život rodin, a to nejen v kontextu tedy rodin s dětmi, ale i v kontextu mezigeneračním, to znamená celých rodin, rodin seniorských, rodin jednočlenných. Města jsme hodnotili jednak směrem ven, to znamená směrem tedy k obyvatelům, jak moc jsou pro život přátelská nebo nejsou. A jednak jsme města hodnotili, nebo spíš tedy jejich úřady a magistráty hodnotili i směrem dovnitř. To znamená, jak se tyto úřady nebo magistráty chovají jako zaměstnavatel v tom smyslu, jestli jsou nějakým způsobem přátelští vůči svým zaměstnaným v oblasti pozitivní prorodinné politiky. Vybrali jsme města dvě, skutečně města, která jsou, myslím si, že v úrovni i České republiky na špici. Vybrali jsme město, statutární město Děčín, a vybrali jsme město Litoměřice. A to proto, že mohou v obou těchto oblastech vlastně nabídnout celou řadu inspirativních příkladů dobrých praxí. Obě města mají strategický dokument v oblasti prorodinné politiky, mají zpracovánu koncepci prorodinné politiky, kterou potom reflektují jejich strategické plány. V obou dvou městech jsou radnice, které jsou otevřené, třeba radnice města Děčína získala cenu právě za to, že má otevřená data, a myslíme si, že jsou to obě města, která jsou dobře nastoupená na cestě k tomu, aby se třeba hospodaření s veřejnými penězi, s veřejnými finančními prostředky do budoucna stalo rovnější a spravedlivější. Město Litoměřice se dlouhodobě snaží podporovat aktivity dětí, dospělých i seniorů. V letošním roce byla vytvořena a schválena koncepce rodinné politiky města Litoměřice na roky 2014 až 2019. Jejím cílem je zakotvit a zvýšit účinnost realizovaných prorodinných opatření a přispět k realizaci opatření a aktivit nových. Máme to rozdělené samozřejmě na 4 odvětví, kde to je jakoby rodina, děti, mládež, pak seniorů, zdravotně postižený a pro osoby v krizi. Máme vytvořené manažerské skupiny, kde se zabývají jednotlivou problematikou, a na základě toho spolupracuje sociální odbor. Prestižní certifikát Místo přátelské rodině by ovšem Litoměřice nikdy nemohly získat, nebýt dobře fungujících nestátních neziskových organizací. Ve městě jich působí 42. Jako přátelský rodině byl vyhodnocen Litoměřický městský úřad, který se snaží být rodičům ve vyřizování záležitostí maximálně nápomocný. Máme zde vytvořené prostory právě pro maminky, které si jdou vyřídit nějaké záležitosti na úřad, tak aby mohly děti být mít nějakou využitou činnost, tak právě jsou takové prostory na úřadě. Máme tam přebalovací, půlhrací koutek a ostatní.